Ale dneska to bude rovnou světoznámý tanec. Takže vy, co zrovna sedíte a držíte v ruce ty telefony, tablety, odhodím to na gauč, vyskočím, mamky chvilku vařit, taky můžete přestát, pojďte s náma, moc dlouho to netrvá, dáme si světoznámý tanec. To se teď na to podíváme. Holky, kluci, musíme na to prvně vytřepat ruce, jo? Takže vytřepeme pravou ruku, vytřepeme levou ruku. Víte co? I vy u obrazovkách, doufám, že už třepete ruce, vytřepeme obě a já vám ukážu, jak se ty ruce vytřepávají. Asi nějak takhle. Jdeme na to! Tři, Tak třepu, nachystáme. A jdeme na to!